Halo, halo, hlásí se Lochneská televize a my jsme si teď pro vás připravili tiskovou konferenci. Já zde mám Rostislava Vítka, který včera zdolal tady to jezero, který vidíte za námi. Dobrý den. Dobrý den. Vypadá, že má skvělou náladu, jeho tělesná schránka je na tom poněkud hůře, ale to nás při rozhovoru samozřejmě nebude nějakým způsobem omezovat. Takže, pane Vítku, šál jste si včera na dno? No, tak hluboko jsem nebyl, to má přes 200 metrů, tam nebudu sahat. Jo, pokud myslíte... Myslela jsem samozřejmě na psychické a fyzické dno. Tak psychické dno, tak v podstatě jsem se plazil neustále pod ně, pokud bereme stav psychiky a fyzické, tak to jsem byl zase nad svým tělem. Nad svým tělem, takže vlastně nevím, jak jsem plaval. To vím jenom ze záběru. Tak samozřejmě doufám, že jste záběry už viděl. Můžu zvednout naší ruku. Lochneské televize. Viděl jste? Viděl jsem pár záběrů. Pár záběrů. Z Lochneské televize. A můžete tedy ještě jednou tady divákům Lochneské televize, kteří nás nesledovali, zmínit, za jak dlouhou dobu jste tedy zdolal 36 kilometrů dlouhé Lochneské jezero, který má 13, místami i 14 stupňů. Tak mně přišlo, že celý den. Když jsem to plaval, možná týden jsem to plaval, tak bylo to 10 hodin, že? A něco k tomu, 23 minut. A 23 minut, přesně tak. Je to druhý nejrychlejší čas na světě. Prosím. Je to druhý nejrychlejší čas na světě. Jaký? Nejrychlejší. Kolikátý? Říkám to špatně. Ne, já se ptám. Až druhý. Ano, i když to vypadalo zpočátku, že pan Rostislav Vítek pojede na světový rekord, tak druhá polovina byla trošku pomalejší. Ale to vypadalo tady jenom, když jsem vyplul. Zpočátku jste si držel tempo 61 a 62 záběru za minutu údajně. Uh-huh. Potom jste ke konci malinko zpomaloval, což zřejmě asi vás něco ovlivnilo, takže co vás ovlivnilo? Ramínka mě bolely. Ono jak to foukalo zprvu do zad, tak mě to tak trošku hnalo jakoby dopředu, ale mělo to ten efekt, že mě to tak trošku tlačilo jako pod vodu. Takže efekt pračka. A byla tam odstředivá nebo dostředivá síla? Jo, tak to už ne. Asi dostředivá. Dostředivá tím pádem, když mě to tlačilo. Dobře. A na co jste celou dobu myslel? Co se vám honilo v hlavě? Tak zprvu si pamatuju, že jsem hledal Lochnesku, to jsem na vás i křičel, že jsem ji ještě neviděl. A měl jste strach, protože první vaše tréninky byly s velkýma obavama. Jsem měl vykulený oči, že? No, ty tréninky jsou vždycky nepříjemný, protože sleduju úplně všechno. Pak když jedu něco, jakože přeplavbu nebo závod, tak nesleduju v podstatě nic, je mi to jedno, kde plavu. Ať jsou tam piraně nebo žraloci, tak plavu. Máte stav vypnuto. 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 Dobře, já jsem si dnes i připravila otázky, takže s dovolením tady do nich nahlídnu. Je jich celkem 15. Tak budeme dlouho. Hodně nás můžete vypnout, jako jo, když vás už nebudeme bavit. No a takže, na co jste celou dobu myslela, to už jsem se ptala. Takže jedna. Dobře, takže čtvrtá otázka. Už čtvrtá. Který úsek byl pro vás nejnáročnější? Fíha, tak já bych to rozdělil asi do třech dílků. Protože v každém dílku tam byl nějaký nejnáročnější úsek a v podstatě jsem spočítal, že jsem měl tři velké krize. Ta první byla hned na začátku po 2 hodinách. A to jsem 2 hodiny přemýšlel vlastně, co udělám, nebo jak vám to sdělím, že prostě už nemůžu, že musím z vody. Dívejte se i tady do naší kamery. Že musím z vody, já jsem zvyklý na mikrofon. A no, povídejte. Že musím z vody. Že po 2 hodinách už musíte z vody? Tak, 2 hodiny jsem přemýšlel, jak polezu z vody, jak vám to řeknu, že vlastně mě těchto minut tak škubecích a kostí, škrábe. No, ono by to asi nebylo dostatečně věrohodné, pokud by vám ty ramena úplně neupadly. Takže chápu, určitá zodpovědnost vůči vám, televizním divákům, fanouškům a přispěvovatelům, by bylo náročný se smířit s myšlenkou, že to všechno přišlo vniveč. Takže to naprosto chápu. Takže můžete pokračovat dál, který úsek tedy byl nejnáročnější, když jste si to rozdělil na třetiny. No pak tam byl úsek, kdy pršelo. To bylo takový příjemný celkem, ale potom přišla další krize náhlá. To nevím, asi únava nějaká, nevím po kolika, 6-7 hodinách. To jsem tak nějak zpomalil, jenom jsem ty ruce tam přehazoval. Měl jsem pocit, že stojím na místě. Ještě tam byl moment, kdy se mně zdálo, že plavu v protiproudu. Nevím, jestli
tam byl nějaký protiprout, ale stál jsem na místě, spíš jsem odplavával od lodi zpátky směrem. A byly větry. To byly větry. A kdo je pustil? Ono se to chvilku otočilo obráceně, takže... Nebylo to síky po těch sandvičích, co s tou rybou? Ne, ono se to chvilku otočilo do protisměru, ale hned záhy zase hladina byla poměrně klidná. Takže jste vnímal změny počasí při vaší plavbě? Ano, to jsem vnímal velice intenzivně. Taky co mám dělat, že v té vodě? Já jenom přiházuju ruce, kopu nohama a furt sleduju vlastně, co se děje kolem. Dobře, takže jste překonal svoji bolest ramen, Vole byste si to srovnal a... Nepřekonal, tak. Takže ramena vás bolela celou dobu. Neustále. Ale už jste to nevnímal, už jste to vytěsnil jakoby z hlavy. Nevytěsnil. Nejde to vytěsnit. Dobře. Těch záběrů tam bylo tolik, že to nejde vytěsnit. Kolik myslíte, že jste udělal záběru? Já to můžu spočítat. Pokud tam počítali 61 záběrů za minutu, tak si to můžeme zprůměrovat třeba na 55 a vynásobit. Dobře, takže to může být úkol takový pro diváky. Úkol pro diváky. Kolik záběrů udělal Rostislav Vítek při své přeplavbě přes Lochnecké jezero? Plaval 10 hodin a 23 minut. To je asi základ, abyste si to mohli vypočítat. Tak, další otázka. Měl jste tedy strach? Máte bujnou fantazii? To už jsem se vás ptala, že? V průběhu přeplavby ne. Ne, takže v průběhu přeplavby ne. A víte, že se tam před námi na chvíli objevila Lochnecká příšera? Viděl jsem to na videu. Byl to takový možná ukaz, či je nový. Tak, další otázka. Co vás celou dobu drželo nad hladinou? Já byl jsem nad hladinou místy. Byl jste v hladině, takže co vás celou dobu drželo v hladině? No, to je těžká otázka. Víceméně jsem vlastně to nechtěl vzdát bez boje. A hledal jsem, to si pamatuju, hledal jsem tam hranici mezi tím, kdy už to tělo padne vyčerpáním, anebo jestli je to jenom hlava. Hlava. No tak samozřejmě já jsem u vás objevila na nočním stolku tuto knihu. Síla mysli. Tak nevím, jestli jste si ji stihla nastudovat předtím, nebo jestli ji teprve budete číst. Budu z ní čerpat. Budete z ní čerpat dále. Dále. Jo. Budu to porovnávat s mým vědomím. Ano, ano. Dobře, tak a co krmení? Celkově jste měl 31krát občerstvení během vaší plavby. Zhruba po 20 minutách zpočátku a poslední fáze po 15 minutách. Co na to váš žaludek? No, ten mi to dává jasně najevo. V podstatě jednu v noci, jak jsme přijeli, tak od té doby mě to dává najevo. Ale měl jsem v jednu v noci právě kotlík špaget. Snídaní jsem si dal, protože jsem nemohl spát, oproti vám, kteří jste si spinkali. Tak já bolesti se nemohl vůbec pohnout. Takže jsem si dal ráno další těstoviny s vajíčkama. A další těstoviny budou možná následovat. A určitě si dáte i nějakou rybu nebo masa, co? Teďka po závodě, ne po závodě, po vaší přeplavbě. No, to ani nemám chuť zatím. Ne. Na rybičku. Dobře, já tady jsem z kapsy vytáhla. Další šmírák nějaký. Ale ono to asi bude obrácení. No tak si to budete muset, když tak nějakým způsobem rozluštit. Toto je, prosím vás, seznam toho, co pan Rostislav Vítek všechno do sebe vylil. A nebo snědl. Byly tam hlavně izotonické nápoje. Asi 4x sacharidový drink. A jinak gely a jsem tam byla i kola a banán. A víme množství? Množství kolem 200 ml. Jenom za tu celou dobu? Proto jsem měl hlad žízeň. Ne, samozřejmě krát 31 krát. To nedokážu tak narychlo spočítat. My jsme se učili jednou krát. Ani já ne. Dobře, tak pokračujeme dál. Takže nyní jste tedy napapaný, váš žaludek se pomalinku sklidňuje. A ještě končetiny nedokážu. Zřejmě teda to bylo i to, co na co jste se těšil. Jídlo a spánek. Takhle, já ještě upřesním, jestli tam není nějaká otázka s chladem. To, jo, chlad. Ano, dobře. Tak, tak prvně zodpovíme na tady tuto otázku a pak se vrátíme. Už jsem zapomněl, která to byla. Tak se vrátíme k chladu. To, co můžete slyšet, je kachna, která se právě prochází. Kachny.
Takže na co jste se těšil po vašem návratu na apartmán a jaká byla ještě stará? Tak těšil jsem se několik hodin na vanu, na teplou vanu, což souvisí s tou otázkou chladné vody, protože mě byla zima od začátku až do konce. No tak jsme krásně plynule přešli na z teplé vany na chlad. Takže jsem tam něco nezodpověděl. A chlad, dobře, takže jo, jak dlouho trvala cesta? Nebo jo, co? Ne. No, cesta tam trvala 10 hodin to a 23 minut. Tak, a cesta zpátky trvala... Ta byla děsivá. Ta byla nekonečná. Ta byla fakt jako nekonečná. Něco kolem hodiny, možná i přes hodinu. Autem. No, to bylo nekonečný. A ten chlad teda vás doprovázel po celou dobu od začátku až do konce. Pořádně doprovázel. Svíňa jedna. Nebo odešel. Tak to z vás vůbec nebylo cítit. Ani večer. Teda v noci. No, nebylo. Jakože to, to jsme mi na lodi vůbec nevnímali. Mně se zdálo, že co se týče chladu, tak jste naprosto v pohodě. Chladu odolný. Tak. Dobře, takže další otázka. Nyní se tedy cítíte jak po tělesné stránce? Stránce vyčerpaně a potělesné. Potělesné. No, nemůžu ovládat dolní končetiny, horní končetiny, hodně omezeně. Levou končetinu mohu, horní končetinu lépe, pravou vůbec. Je pravda, že jsem mému drahému musela pomáhat se slitnou tričko, protože nebyl schopný slitnout svoji pravou paži. Tak pokračujte, pane. Tak a jinak se cítím dobře. Na to, že jsem ještě nespal, tak se cítím dobře. A na rozdíl od nás, co byli na lodi, tak pan Vítek toho moc nenaspal. Tím, co my jsme byli velice unavení po té 10-hodinové plavbě a potřebovali jsme se vyspat skoro až do 10. hodiny dopolední. Tak, ale já vám řeknu, jo, já jsem zažil obě varianty, jak plavat ve vodě, tak být na lodi. Ano. A když jsem byl na lodi, tak jsem si říkal, že je lepší plavat. Ale když plavu, tak jsem si říkal, že je lepší být na lodi. Ale my jsme si to celkem užívali, ty změny toho počasí byly samozřejmě pestré pro nás. První půlka byla klidná a druhá půlka byla deštivá a dokonce na 5 minut svítilo slunce. Takže cítil jste to slunce v zádech? To bylo úžasný, cítil jsem ho na zadní straně těla. Takže v zádech. Nebo na svrchní v ten moment. Mm-hmm. Bylo to úžasný, 5 minut jsem se krásně prohřál, nabil energii a dál jsem pokračoval v zoufalství. Dobře. No a už jste si odpověděl na otázku, proč? Proč podstupujete takovýhle výzvy? A jestli tam bude nějaká další, když pan Vítek měl na to 10 hodin čas si to rozmyslet, ale zřejmě teď ještě přemýšlí, jestli to, co si myslel, jestli je to ta správná odpověď. Takže pane Vítku, proč? A neznáte to vy, odpověď za mě. Proč? Jako... Nevím, jako. Nevíte, proč. Tak nepřišel jsem na to. Možná je to pro vás nějaká motivace do tréninku, do toho, jak se pohybovat. Ono... Ne. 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 Udržovat se v kondici třeba? Ne, to už vůbec ne. Ne, vůbec ne. To si jdu zaběhat radši. Dobře, tak tím pádem otázka, proč tady to partii postupuje? Jak to jezero je tajemný. Tak zůstane utajena. Vždycky tak i vlastně tady ta otázka bude nezodpovězena. Dobře, ano. Jednou bude vyřčena třeba nebo napsána. Dobře. Pardon, trošku mě kape z nosu. Malinko jsem se nachladila. Děkuji. A 14. otázka. Jak s tím budete momentálně žít, když jste se nyní zapsal do dějin? Do historie. Nebo do historie? Budu žít asi tak, jako jsem žil doposud. Budu o něco moudřejší, o něco odolnější, zkušenější. A já jsem se doslechla, že údajně prý doprovázíte, nebo ne doprovázíte, ale radíte tady těm lamančistům a plavcům, kteří chtějí zdolávat něco obdobného. Ano. Jak na to? Ano. Já jim vlastně radím, jak trénovat. Takže jim píšete tréninky? Píšu tréninky a bavíme se o různých souvislostech, a doporučeních toho, co jsem já zažil, jestli bude fungovat třeba na ně jinak. Takže jim sdělujete know-how? Jak? Sdělujete jim know-how? Know-how? Vaše know-how? Moje know-how?
Ano. Ano. Sděluju, ale není to zadarmo. No a je to krásně načasné. Ano, samozřejmě, takže můžete se kdykoliv ozvat. A teďka nám zrovna tady za námi vyjíždí vyhlídková loď, což samozřejmě je perfektně načasovaný, aniž bychom to plánovali. Takže můj poslední dotaz zní, jestli plánujete svezení na takové vyhlídkové lodi, abyste si to ještě jednou mohl projet. Mm-hmm. V nejbližší době ne. Dobře, takže v nejbližší době ne. A to je, myslím, asi všechno. Mám pocit, že jsem snad vyčerpala všechny dotazy, které mě napadly. Taky nebo... mám pocit, že jsem vyčerpala. A nevím, jestli náhodou v komentářích nezaznělo ještě dalšího něco, co by diváky zajímalo, protože já už si nic neuvědomuji. Tak zima mě byla, bylo to dlouhý. Ale zvládla jste to. Takže... Jaké to bylo na lodi s občerstvováním? Na lodi s občerstvováním to ubývalo celkem rychle. Chvilku jsem ztratila pojem, co jsme už panu Vítkovi dávali nebo nedávali, takže jsme se to museli začít zapisovat. A mě to utíkalo celkem rychle, protože jsme přemýšleli, co bude následovat, co jsme už dali, jak z toho energeticky pan Vítek těží. Takže to byla taková zajímavá zkušenost samozřejmě i pro nás, že? Takže a co se týče našeho občerstvení, tak CK, ten přežil na 4 toastech. Čumkongmak. A já jsem měla asi 10 banánových chipsů, jedny kávenky, protože kávu jsem si dávat nechtěla. Záchod tam byl sice provizorní, ale moc se mě nechtělo vykonávat potřebu, když tam byli 3 gentlemani. Takže jsem ani moc nepila horkou vodu, protože ta prý údajně není tak močopudná. A jeden sendvič, no, tak abych byla přesná a úplná. A neměla jsem ani hlad. Takže takový stav byl na lodi. A my se pro tuto chvíli s vámi loučíme. Myslím si, že 18 minut 41 vteřin 2 je tak akorát na to, abychom vám nebrali moc vašeho času. Ale zase jim dáváme náš čas. Tak. A my vám posíláme lochneskou energii a mějte se báječně. Čau. Merci.